Kam jdeš? Domů, kam bych šel? Nechci si promluvit? A o čem? O nás dvou. Nemám už o čem spomluvit. Tak já sem přijedu kvůli tobě, se mnou nechceš ani mluvit? A proč byste o mě mluvit? Co byste o mě rozebírat? Že naši chtějí, aby jsme byli spolu. To chtějí naši, ale ne já. Kajčas? Kere? Tu kam jsi? Nič. I'm the music workshop leader. I'm happy that you are here. 1 week music workshop, a lot of singing, playing, okay? So now let's go to the piano and let's play some music. Pojďme si teďka k pianu a něco si zahrajeme. Sejra, co děláš? Kam jdeš? Nič. Můžeš mi to zašít? Chybí tam knoflík, jdu s klukama na diskotéku. No, jasně. Díky. Co jsi to četla za knížku? Na vině jsou hvězdy. Je to dobrý? Velmi. Páči se ti to? Normál. Máš pěkné vlasy. Děkuji. Proč moje tričko není hotový? Nemala jsem čas. Kde jsi byla? Vonku s kamarádkami. Kecáš, s náma asi nebyla. Oh, i jak se kázla? Oh, to musíte vědět o každém mém kroku. To jsi ty, že mi... To tě vůbec nemusí zajímat, kdo já jsem. Necháš ho prosím na pokoji. Je ti to jasný? Nechaj. Pojď sem! Říká ti něco tohle? Dela, říká dela. Ti to něco? More, vypusti z hlavy, ona není jedna z nás. A na tom záleží. Vždyť je to Gáči. Ale ona je jiná. A v čem je jiná? Sarjungali jiní.
Žádný tradice nebudou říkat, co mám dělat, jako mám mít rád. A ty máš nějaký tradice? Víš, co chceš? Není pro nás dost dobrý.